jste viděli, jak jsem se šla a já jsem bude tady to o díle, kdy jsem šla její hračky a ještě k tomu o lásce nějaký, jo, ještě o holce a nějaký prostě malinký čičky a holce, takže můžeme jít na to. Jo, ještě něco. Jak jste viděli, že jsem bydlela tamhle. No, tak tam už nebydlím. Přestěhovala jsem se tam, nikam jinam. Takže jdeme na to. Ještě vám ukážu, jak to tam vypadá. Prosím, pomoc. Pomoc. Kde to může být? Pomoc. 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 Tam. Pomoc. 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 Je vám v pořádku? Pomoc. Musíte nám pomoct. Ještě malý naší holce. Děkujeme. Jo. Nemáte nějaký dům? My nemáme. Jsme se ztratili a naše máma nás vyhodila. No, to moje segra taky. Ale jak to, že segra? No, je na mě trochu zlá s mámou. Když jsem byla malá, no tak jsme měli tátu. No, on nám ušel, takže už na mě zlá. A tak půjdeme k tvojemu domu? Jo, půjdeme. Tady to je můj dům. Jo, hnusný. Teď to je dobrý, hezký, všechno. Vám se to líbí? Jo, teď to je super. Takže vám se to líbí? Teď to je úplně perfektní. Tak budete tam se mnou spát na gauči. Tady už nemám žádný postel. Tak dobrý. Tak pojďte všichni tam na gauč. Tak jdeme. Konečně postel. Fakt to je postel. No, spíš gauč, ale to je jedno. Už je ráno. Vstávat, už je snídaně. Jo, už jdu. Hailey, pojď taky. Jo, už jdu. Teď to je snídaně? Jo. Au. Furt padám dneska. No, to vidím, no. Díky. Au. Ale furt budu padat. Asi jsem umotaná. No to jo. Všichni papáme. Aha. Co to je? Ještě jsem si tam nevšimla, co tam je. Ale panenka tam je nějaká. Zkusím se tam víc podívat. A rozbalím to. Jak to mám? Hele, panenky. A papíry?
tam je? Jsem to konečně udělala. Tam jsou ještě panenky. Musím jít proto. To je moje pastýlka. To mojí se... radši nebudu říkat. Radši to tady uklidím. Je tu strašný bordel. Jsem se nevšimla, když jsme chodili ještě do školy, tak jsem tady měla jedničky, ale jenom já, no. Ona měla furt jenom 5. Musím to tady uklidit, ale ještě ty panenky jenom. Počkej, kočko, jsi v pořádku? Au, tady to bude tvoje postýlka. Udělala jsem ji trofoukou. Se tě ještě najdu. Jsem ještě třeba nikoho našla, tak jsem udělala, no, tady to postýlku. Pro tebe. Je to dobrý? Tak to tady zatím, tady tě odnesu někam tam. Ale ještě ty hračky. Pejsku, pojď tady. Dobrý, kde jsi byl celou dobu? Někdo mě unesl. Počkej, ty umíš mluvit? Kouzlo. Fakt? Hele, už mi někdo volá, musím tě někam dát. Tak jdeme. Jdeme. Holky, tady to je můj pejsek a kočička. To jsou hezký pejsky a kočka. Jo, to jsou hezký. Hele, jsem něco tam našla, můžeš si tam hrát s panenkami. Fakt. Jo. Au. Jsou hned vzadu, tak se běž tam podívat, jo? Jo. Hej, myslíš, že tady to... promiň. To nic. Au. Stejně dneska furt padám, nevím, co je se mnou. No, to já taky, no. Hele, tak musíš, já jenom vezmu Amy a ty zatím tady hlídej je. Jo, a vlastně kam jdeš? Jo, jenom nakoupit, protože nic skoro už nemáme a tam to jídlo už je snědaní. Jo, vlastně. No, tak běž nakoupit, se těším. Jo, a ještě asi budou už spínkat, ne? No to jo, ono je večer. Jo, ještě musím vzít, protože dneska prej něco má, ona mi to říkala. A takže hned půjdeme tam. Doufám? Jo, tak my se jdeme lehnout. Takže jdeme. Amy, vem si třeba nějaký panenky a pojď si už na gauč lehnout. Jo. Tak, dobrý, já už jdu. Ahoj. Jdeme. Dobrý. Se podívám. Ale ty venty musíte čekovat. Nemáme v mailu e-maily. Posláme zprávu. Co to bylo? Nějaká krysa. Jo, past. Strop. A jo, ona je ve ventech a jí ruce. Dávám spray, nebo ne, dávám past. Jo, nemáme past. Ona přijde. Jo, máme. Kde to je? Market. Ticho, kde to je? Prostě, fuj! Kámo, teď to stvoření nemám, no, jak si spod, fuj. Tady není trepa. Fobii z toho mám, kámo, já si budem jen tak pravou pucmajně. Promiňte, že jsem to ještě nestupla. Dobrou. Ejli, asi půjdeme do mojeho auta tajného, který jsem jim ještě neřekla, že ho mám, ale bude to teď tajný. Ano? Tak jdeme. To je tvoje? Jo. Proč? Bude tak hezky? Jo, tak půjdeme? Jo, půjdeme. Co by